to byl založen teprve v září loňského roku, ale zaznamená již spoustu skvělých úspěchů. Za první rok získali naše závodnice celkem 12 cenných medailí. Mezi největší úspěchy řadíme 6 medailí perských kůstové z mezinárodních závodů a především to z velkého zahraničního závodu v německé golfu, kterého se zúčastnili mimo jiné i gymnastky z Polska, Francie, Litvy, Itálie, Belgie a Portugalska. Dále jako stříbro Lidy Lalákové na předovu české oblasti, její účast na mistrovství České republiky a reprezentace České republiky na 10. ročníku Eurojuniorů. Během dnešního dne uvidíte několik vystoupení v podání mistrů závodu a přípravné skupiny. Nyní si jednotlivá děvčata představí. Ze závodu skupiny vystoupí Linda Lalákova, Natália Ličková, Žaklin Karnač-Čerková, Tereska Kuchtová, Nikolka Jankova, Johanka Pedáková a Sabina Koltová. Premiérově dnes zacvičí děvčata z přípravné skupiny, která cvičí teprve v září letošního roku. Budou Adelka Kalinová, Dominika Brošková, Eliška Čimáková, Eliška Stejskalová, Adelka Kalibodová, Nina Čunáková a Amálka Lavičková. Děkujeme děvčatům a prosím, aby se připravili k odchodu z koberce. Thank you.
kolem koberce. Thank you.